Pirát Adam Zábranský byl v minulém volebním období zastupitelem na pražském magistrátu, kde se mimo jiné zaměřoval na hospodaření v městských firmách. V roce 2018 se stal historicky nejmladším radním v koalici pod vedením primátora Zdeňka Hřiba. V rámci Rady hlavního města Prahy vystupuje například proti přidělování městských bytů soudcům a státním zástupcům. A kromě transparentnosti zodpovídá v metropoli také za otázku bydlení. Dobrý den. Dobrý den. Kolika soudcům a státním zástupcům jste už tady vypověděl nájemní smlouvu v městských bytech a proč zrovna jim? My to neděláme vlastně přes výpověď nájemní smlouvy, protože to zákon tak úplně neumožňuje. My akorát jsme se rozhodli, že jim nebudeme prodlužovat ty smlouvy, které mají uzavřené vždycky na 2 roky a prodlužovalo se jim to v minulosti. My jsme se rozhodli, že jim to neprodloužíme. Jedná se zhruba o 30 soudců a státních zástupců. A těm ty nájemní smlouvy budou končit v průběhu tohoto nebo i příštího roku. Takže vlastně to vystěhování v uvozovkách bude probíhat postupně. A proč zrovna soudci a státní zástupci? Protože jsou to vysokopříjmové skupiny. Myslím si, že ti si se svými platy dokážou zajistit bydlení v Praze sami. Nemusí k tomu využívat ten magistrátní bytový fond, který není příliš veliký. A já si myslím, že ty magistrátní byty by měly být používány spíše pro sociálně potřebné nebo třeba pro různé profese, které ale nejsou vysokopříjmové, jako jsou třeba učitelé, městští policisté, zdravotníci a podobně, kterými my můžeme vlastně je přilákat, aby v té Praze pracovali, což právě potřebuje. Jsou ještě nějaké další skupiny, kterým se město chystá v dohledné době vypovědět právě tyto smlouvy? Už asi ne, spíše my budeme obecně navyšovat nájmy v bytech, protože tam vlastně všichni nájemníci platí ceny mezi 60 a 70 korunami za metr, což je výrazně nižší než na trhu. A my samozřejmě nechceme, aby se to dotklo lidí, kteří mají problémy s placením tržního nájemného. Ani to nechceme navyšovat na úroveň tržního nájemného. Nicméně myslím si, že ty slevy by měly být adresné a neměly by být plošně na všechny nájemníky, protože v těch městských bytech je několik tisíc nájemníků, o kterých vůbec nevíme, jestli mají problémy s placením nájemného nebo s vyžitím. A jsou tam historicky třeba už 20 let. A já vlastně nevidím důvod, proč by město mělo dávat tak vysoké slevy na nájemném bez ohledu na nějakou sociální situaci. Když se bavíme o městských bytech, tak Praha po privatizaci v 90. letech o mnoho bytů přišla. Nyní se mluví o té nutnosti tento fond doplnit. Jak to chce Praha udělat a může být město třeba developerem a ty byty si vystavit zkrátka samo? To je složitá otázka. V obecné rovině si myslím, že město developerem být může. Ostatně některá zahraniční města jsou z toho příkladem. Ale druhá otázka je, jestli to dokáže Praha. Praha vlastně už asi 15 let nemá zkušenosti s bytovou výstavbou vlastní. A na úřadě není nikdo, kdo by přemýšlel tak jako developersky, aby si počítal, jestli nějaké ty projekty vůbec finančně dávají nějaký smysl. Takže Praha, nebo my jsme zdědili vlastně po minulých reprezentacích 10 let staré projekty, které se vytáhly ze šuplíku, ale když si to člověk porovná nějak finančně, tak to úplně moc dobře nevychází. Takže my určitě se pokusíme postavit nějaké bytové domy sami, jako město, abychom viděli, za kolik reálně dokážeme stavit. Nicméně myslím si, že ten výsledek, ačkoliv ho nechci předjímat, tak nebude úplně příznivý. Takže my spíš přemýšlíme o tom, že bychom spolupracovali nějak s trhem nebo s bytovými družstvy a podobně a nechávali stavět ty společnosti, které to umí. A město by si spíše třeba říkalo o několik jednotek bytů v každém domě za nějaké nákladové ceny, opět tak, jak se to dělá v zahraničí, aby se právě ten bytový fond navyšoval. O výstavbě městských bytů se mluví především v souvislosti s růstem cen nemovitostí. Kolik nových městských bytů by bylo potřeba, aby se ten trh nasytil, aby se tedy ty ceny nemovitostí v Praze zastavily?
Já si právě myslím, že to vůbec nejde, aby městská bytová výstavba nějak ovlivnila ceny bytů na trhu. To by opravdu musela být masivní a město... Jak tedy zastavit ten růst cen? No, to je potřeba udělat tak, že se vlastně vytvoří lepší podmínky pro ty soukromé developery, kteří dneska vlastní většinu těch stavebních pozemků v Praze, mají to know-how a podobně. Takže my se spíše snažíme zaměřovat jednak na to, aby pražské úřady dodržovaly lhůty při územních stavebních řízení, což se dneska neděje. A velmi to natahuje celý ten proces, což samozřejmě pak vytváří další náklady. Takže to je jedna složka. A druhá složka je, že my se budeme intenzivně snažit, aby se konečně ty velké brownfieldy, které v Praze jsou, a kde se mluví o potenciálu až 100 000 nových bytů, tak abychom s tím pohnuli tak, že se bude moct v dohledné době tam stavět. Protože to už jsou počty bytů, které dokážou tu cenu ovlivnit. Nikoliv těch několik málo stovek bytů, o kterých Praha uvažuje, že je postaví, protože na to má pozemky. Je nutno říct, že Praha, ale stejně tak i stát v těch 90. letech a v těch 0. letech prodávali docela hodně ty pozemky, které zrovna mohly být právě využitelné pro bytovou výstavbu. Takže dneska už město jich tolik nemá. Je to úplně jiná situace než třeba ve Vídni a podobně, kde to město na tom začalo pracovat před několika desítkami let a neprodávalo ty stavební pozemky, ale využívalo je k mnohem lepšímu vyjednávání s těmi developery. Nyní se také mluví hodně o pozemcích v Letňanech. Premiér Andrej Babiš tam chce vystavit vládní čtvrť. Za jakých podmínek je Praha ochotná mu poskytnout ty pozemky? My předně nechceme vůbec mluvit o nějaké úřednické čtvrti, nebo nějaké, my tomu říkáme úřednické ghetto, protože to by byl reálný stav, kdyby se tam postavila vládní čtvrť. Takže my chceme, aby ten pozemek byl využit nějak komplexněji, aby tam byly smíšené využití, aby tam byly i byty. My bychom chtěli, aby tam byla i ta severní nemocnice, protože Praha potřebuje moderní nemocnici, která dokáže obsloužit tuhle severní část Prahy, ale i středočeský kraj nebo část středočeského kraje. A ačkoliv Andrej Babiš tvrdil, že nebo tak aspoň takové byly jeho mediální výstupy, že se teďka s Prahou na něčem dohodnou, tak to tak není. My jsme začali jednat. Pan premiér, nebo teď od pana premiéra chceme, aby nám ukázal, jaké přesně vládní budovy chce vyklidit z centra Prahy a jak s nimi dál chce naložit. Ještě otázka na závěr. Poprosím vás o stručnou odpověď. Jak by podle vás měla vypadat Praha transparentní a blížíme se k tomu? Tak tam je několik samozřejmě faktorů. Myslím si, že je nutné, aby všechny městské společnosti zveřejňovaly smlouvy, což dneska tak není, protože některé z nich si účelově vydali dluhopisy, aby se vyhnuli povinnostem ze zákona o registru smluv. Město musí zveřejňovat nejenom smlouvy, což už dneska dělají všechny větší obce, ale i faktury, aby bylo kontrolovatelné, zda se ty smlouvy plní, nebo aby bylo si jednoduše jako šlo dohledat, jací jsou největší dodavatelé Prahy a podobně. Stejně tak zveřejňovat informace o členech orgánů v těch městských společnostech, tak aby veřejnost věděla, že to nejsou politické trafiky, protože opravdu mají odborné profily na to, ty funkce vykonávat a podobně. Takže těch kroků je určitě více. My na mnoha z nich už intenzivně pracujeme a rozhodně v tom volebním období si myslím, že každý uvidí, že ta Praha je mnohem transparentnější, než byla v těch minulých dobách. Říká pirátský radní Adam Zábranský. Díky za rozhovor. Díky za pozvání.